Strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Takže se podíváme, co tady máme. Vidím tady nějaké názvy obcí. Lískov, Lány, Karlov, Lhota, Jarkov a Radkov. A tady jejich počty obyvatel. Takže se podíváme na úlohu A okolik obyvatel více žije v Lískově než ve Lhotě. Takže já budu potřebovat informace o Lískově a o Lhotě. Takže si vezmu linky a udělám si takový malý zápis. Tak Lískov. Lískov. A tam žije 854 obyvatel. Lhota, lhota, tam žije 243 obyvatel. A já chci okolik více v Lískově než ve Lhotě. Takže takhle okolik více. O více. Vezmu si pravítko. Krásně přiskočilo, potrhneme krátký zápis, no a jdeme počítat tak, že od většího čísla odečítáme menší, abychom zjistili o více. Takže 854 minus 243. Tak a můžeme to dát pod sebe, ale já si myslím, že tohle bych zvládnul i v hlavě. 854 minus 200... 654 minus 40, minus 3611. Takže, o kolik obyvatel ži, více, více uh -huh, žije v Lískově než ve Lhotě? V Lískově žije o 611 obyvatel více než ve Lhotě. Tak, kontrola, je to správně, no tak. A co ten zbytek? No to už budete sami. Takže vždycky si udělejte nějaký krátký zápis, výpočet, no a odpovědi určitě budete dopisovat do školních sešitů. No, no a když si vypnete teďka video, tak si to můžete projít, celé něco vypočítat a já vám za chvíli ukážu všechny výsledky, všechna řešení. Takže vypínáte teď. No, a určitě jste něco vypočítali, takže jdeme dál. B. Okolik obyvatel méně žije v Lánech než v Jarkově? Takže porovnáváte Lány a Jarkov, počítáte příklad a to už se podíváme do řešení. 1000 minus 343. No, a zjišťujete, že 654 je ten rozdíl, takže v Lánech žije o 654 obyvatel méně než v Jarkově. C kolik obyvatel dohromady, dohromady žije v Karlově a Radkově. Takže Karlov, Karlov a Radkov a dohromady. To znamená, že musíte sčítat. Dali jste je dohromady a v obou obcích žije 440 obyvatel. Podíváme se na D, to je podobné jako C. Takže zase se sčítá, a tady ty dvě obce, Lány a Lhota, mají dohromady 589 obyvatel. Počty obyvatel v jednotlivých obcích zaokrouhlete na desítky. Na desítky. Takže pozor, když budete zaokrouhlovat na desítky, zajímají vás jednotky. Tak. Tady se na to podíváme. 854. Čtyřku zaokrouhlujeme dolů, čili nejbližší nižší desítka je 850. 346. Šestku zaokrouhlujeme nahoru, nejbližší vyšší desítka je 350. Takže 147 zaokrouhleno na 150, 243 na 240, 1000 to se zaokrouhluje samo na sebe, rovná se přibližně 1000, no a 293 rovná se přibližně 290, protože trojku zaokrouhlujeme dolů. Takže jsme si prošli všechny slovní úlohy, no a k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je, no teď můžete porovnávat kteroukoliv s kterou obcí, můžete je různě sčítat, třeba i dohromady tři obce. Tak se do toho puste.